Já jsem teda zvědavý, jak to dopadne za ty Japonce, ty vole, to nechci vidět. Ještě vezmu bleskem. Myslíš jako 91, jo? Ta 91 je něco jako mechanické. To střílí jenom tříštivý. No to má taky 105 mm. Ty jo, my se jim motají, ty vole. Pět vojáků je v tom autě, to je neuvěřitelný. To je ohromná výhoda. Až právě chráněné z každé strany. Sakra. Mají nějakou výhodu ti vojáci? No jasně, sapiky. No, tak ty jsi zozadu do toho lesa. Hlavně mají to, molotový koktejly. To nejlepší, plašky ty vole. Igor, to je kurvajzník, ty vole. A jasně, tady je Lukáš, ty vole, přesně šel, ty vole. Lukáš už jede s tankem. Vidím. Ale on nevidí mě. Shit. Flašku. Nemám flašku. Byl jediný těžký granát. Ty vole, chci, že nemám flašku. No nemám. No. Ty vole, on musí teď zrovna nabíjet ten ignorant. Já utíkám pryč. Tanku, nemáš tam někde dělo? Ty vole, on to minuje. Tak můžu. Neminuje, tam stavil ty zábrany. Mám ho dát sem? Ne, dej ho sem. Ty vole, dva naraz mi vzal. Ježíš, to je šmejt. Hmm. 50 mm dílo střílí tak strašně rychle. Koho? Ta 75 to dělo. No jo. Ty T90, to střílí strašně rychle. Tady ten Cromwell, ten taky střílí děsně rychle. Jo, mám proti sobě Rusa, takže to půjde jako po másle. No, joj, už nás dostal, Martine, ten šmejďák. No jistě, autíčko, no. Jak to, že ho nevidím? Ty Martine, tady nám něco projelo, kurva. Auto. Hovno, další Cromwell. Ne, ono, právě. Ale jsem to už tomu rozpal, ještě. Cromwella? Jo, asi jo. Jo, kurý. Ty vole, je to možný? Dobře, Martin. Tanku, a další si vem Horo, jo? Horo. Uděl, je to houfnice. Pojď. Já už ho mám na středu jedno, teď je tam ještě jedno. Myslíš jako Hory, jo? A ne Horo, tady tohle, tak to vypadá, tady to stojí. Tak. Jsi zase hodný. Ty vole, dvojka nám přijel. To se máš na co těšit. Ježíš, co blbnu. Doufám, že tam má daný ten kanon, vole. Jestli ho tam má, tak si může přijet, vole.
Tady má pěchoty, Martine, co? Tak já jsem do toho přitáhl tu houfnici, a kde jí má, teď už nevidím. No, tam zhruba, tady jak střílíš, zhruba tam někde, já to tam taky šiju. Jo, a už po mně střílí nějakým sráčem, jestli si přidá to kvéčko, tak jsme v hajzlu. Hovno, to není kvéčko. Sherman, Firefly, oh shit. Ten mě rozkouskuje, hoši, ten mě dám. Proti Shermanovi, Firefly, Chinu nemá šanci, jo. Firefly se dá i čelně Tigr říct. Nebo aspoň na staré verzi. Tak to tady možná taky, ale já to zkoušet rozhodně nehodlám. No tak tady ani proti Tigru ne. Když jsi jel na tu střední vzdálenost a ten Firefly když vydržel... No, to je správná, absolutně... to je správná úvaha, když vydržel. No právě, dívej, když jel na tu střední vzdálenost asi, tak on vydržel výsky zasahy. A pak už rozhodovala síla kanonu a to... Aj. To Firefly... No ale samozřejmě, když vydržel. Do prdele, on se stočil zpět. Franku, máš tam ten kanon? Ty vole, to víš, že mě zhasnul, ale krásným způsobem, to je šmejt. 12 bodů do Chiry. Tak zatím to nevypadá tak černě. Já to vidím úplně špatně. No jestli já se začnu jezdit jak předtím, když jsme hráli s těma Centurionama. Pak jsme prdeli proti Centurionovi, co chceš dělat. Tam jedině mít kamikadze tady někde v dírách, vole. A trošku je drtí, ale teďkon teda musím říct, že drtí oni mě, jo. A ty vole, dost nechutně, jo. Tady na nás nastoupili teďkon, ty vole, neuvěřitelným způsobem. Martine, máš nějaký A-tank, nebo máš hovno jako já? Nemám nic, já čekám na Chiry, protože jinak nemá význam. 5 bodů. Na Chiry, já 6. Zase autíčko do prdele. Danku, zase to horo. Jo? Docela je těma houfnicema držíme od těla, ty vole. Jo, celce, jo? Já ti můžu říct, že jako vůbec nějak nechytá. Tím houfnicí, to je dobrá strategie. No jo, taky ve Martine, mě tady vykosil úplně těžce. On tady má, Danek tady má 90, já tu mám 105, 150, má 150, vole. A normálně stojí, jo. Oni přijedou a zastaví se, vole. Dál se prostě nedostanou. No ale už... Tak už se nezastavil, už jede Martine, jo. Aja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 j
Já tady nemám žádnou pěchotu. Prdele. Ne. Kurva. Já už jí mám zaměřenou tu ouchnici, neboj. Už jsem jí zničil. Jo, to... kde to byl tady? Ten bude nasranej. Toho má výhodu proti normálního. Dobře, Danku, dobře to trefil. Kde? To jsem ani neviděl. Tady jsem odpadl, věš? Tou houfnicí. Jo. Tady mě chybí vojáčci. A ty se dodělal. Jo. To je dobře, hajzel, mě udělal to dělo. To není možný! Tak pánové, tak to teda pánové, tak to teda... No. Čili v prdavi? Jo. Jako nám se daří, ty vole. Jo, tak mě vůbec, protože teď na jednu ránu, čiri, na jednu ránu. A nedá se spravit. A jsem nasranej, jako úplně vážně. Vzal jsi to. Vzal jsi tam tu 75 dělo, nejenom tu 90. Tyjo, to je šro. Martine, já jsem nasranej. Měl jsi tam dát i 75 dělo. Ne, to víš, tak taky nevím, proč je Lukášovi, vole, jsem to říkal, to nebude žádná prdel. Ne, já tak mám rád, jako, jo, pozor, to já, mě to nevadí.
Jo, mě to nevadí, to vůbec, ale... Tanku, už nestříli do toho tanku, do toho druhýho. Ty furt stříliš do toho samýho, ty vole. Okej, okay, ten už nemá ani věž, ty vole, jak to rozseká, úplně na maděru. Jde. A ten druhý je tady. Tak jdem na něj. Jo. Lukáš, to víš, že jo. Všetko ti roztrjela. Hele, já jsem ho zničil. Co? Čím? No toho tanka. Jo, pěkný hovno, toho jsem zničil já. Myslíš toho Shermana? No. Tak toho jsem udělal já raketometříkem. Ale stálo ho to kejhák. Ty mě dochází munice, ty mám musím za chvíli plnit. Martine, pěchotu. Já máš už, pěchotu tu na. Já jsem tady úplně vyhubený. Pěchota už je na cestě. Jo, mě to snad dostřelil. Hele, dám ku Centurion. Střílej po něm všim, co můžeš. Nedostřel, dobré. On mi zničil tu moji houpnici, dohaj. Krávo! To bylo... Ne, zdochni! Ještě zdochni! Má někdo ufnici, asi na mrtvý pod... Ty jo, mě tady vykon to zničí. No tak to se nepodařilo, to očividně. No to se teda očividně nepodařilo teda, protože ty vole, tak teď jsem přišel. To se mu jako hodně zadařilo jemu teďko. Tady on tady má houfnici, tady. Kde, víš to? Tady je, přesně. Ty vole, to je dálka, to má nedostřelil, ani kdybych se zbláznil. No ale tě mě dostřelí. Hele Danku, tady na, ty tanky ještě plus pár střel, jo? On vylezl a on neopravuje. Jest. Jo, já vidím tyho posranou houfnici. Tady je jo, přímo tady. Hele, fire flíčko. Já tady mám z boku kanon připravený, víš, až pojede. Víš, až tam. Já tady mám, ooo, už nemám. Ty krávo, to si dělá prdel, Danku, a střílej všim, co můžeš. Jo, skvělá rána, výborně. Ty vole, a dvě přijeli. Ten tady byl zašitý, co pěkný. Dobře, Martine, výborná rána. Akorát, že ta houfnice mě tady fakt začíná rozčilovat. No ty vej, ta by zničila to. Podívej, vidíš tady tu černou díru? Kde? Tady. Jo, ty vole, co to bylo? No, jo, dvojstovka. Tam... Dvojstovka, nic jiného nedělá takový dír jako dvojstovka. Tyve, ale ta houfnice teda, tyve, to je teda... Houfnice já nemám rád, nemám rád. Ale já musím nějaký malý rychlý auto a zajet tam. Jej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 
tím, ty vole. Tak půjdete srát, chlapci, srát půjdete. Tady je to, ty vole, jak se tomu říká? Daimler jede. Tutli, nebo jak se to jmenuje? Ten Ada si bere tank. Tank. Místo toho, aby vzal pěchotu a zautil. Čo ty dostávají na prdel? Tak já ti nevím, ale zatím dostáváme na prdel my. Proč ty neotáčí? Vole, co to je za hovado? Je to to možné? Vidíš, ti se nerozčiluji jenom já. No a že ho netrefí, to,
Vystřel z toho. Hele, Martine, dívej, co jsem mu vyvedl, vole. To je Martin. Teď už to. Tady je houfnice, už ji vidím. Ty vole, to je daleko, ty vole. Vole, to je nesmrtelný, ne ten čermen zasraný. No sláva. Prtěle. Jap. On mi to vybíral, ty vole, tu moji tu. Má po pásu. Janku, ty na něj docelíš s tou důlstovkou? Já na něj střílím furt s tou důlstovkou, nic mu nedělá. Dále, další přímej zásad. Ne, nedostřelím. Debilní japíci, no ale nejsou špatný japíci. Teď... Píče, on to Centuriana opravil, ty vole. Ty ve další přímý zásad. Ten nesmrtelný. Tak to je teda hodně dobrý. Mohl bych přijít na toho tvrdého takový to na těch pásech, co to je zase. No. Hele. Ty vole. No jasné, ne. Ty piče, co mě to vzalo? Jo, tady mají další, tam mají dva dokonce. Tyjo, tady to projelo. Ajajajajaj. Pouchne dvou kilo, masa. Pouchne dvou kilo, ty vole. Ale to nejsou dobrý zprávy, jako bacha bouchne dvou kilo. To nevím, jestli jsem chtěl slyšet. Takže teď tady bylo hrozný, co? Ten bok, no, to prostě. Danku, máš ještě na to, na nějakou pěchotu? Jo. Takže moje pěchota už pomalinku zmírá a já už nebudu mít taky ani na nákup. Hele. Na mě jede Lukáš s tím drbanem, ty vole. Ty vole, je tam jeden zaprášený bojáček na tý vajce, ty vole. Nemůžu ho dostat ven. Hrozný. Máme ta sraska, kde si žije. Shit. Aha, ty vole, dostal mě. To je filcká. Martine, máš tady ještě ten kanon, on po mně tady pere. Oh my god. Ježiš, já myslím, že jsem za kopcem. Kde je? Tady, aha. Tady. Tady. Když oni přitáhli takovýhle bestie, tak opět to táhnu já, vole. Vole, mě to nezajímá. Tohle to. Tohle kurva, on mě opravil, ne? Jo. A já na ně nedostřelím. Růz je naštěstí kokot, takže budeme mít asi potom kurku.
Vole, on si mě všim, to je změrvatá. Prdela. Ce, ty vole, nic jo. Do prdele, houfním, co od někud přiletěla. Tady no to jako nechyt, nebo co? Co tam hodil? No nechyt? Tam jsou dva ty tanky. Jo, už jenom jeden, ten jeden jsem zničil, ale Lukáš tady ještě furt je a nechce umřít. Ty vole. Ajajajaj, kde by se ráda povedla? No, povedla. Dostal jsi ho, dobré. Tanku, nechceš mi koupit muniční vozejk? Muniční vozejk chceš, jo? Auto s municí. Jak si mi došla munice. Ty má zase! Má! Tady má někdo, nic zase. Víš, co může dělat za peklo, ty jo. Ježíš, on stojí na místě. Sas. Ty jo, ten tady má pekloty, ty vole, ty tady má raketom. To je úplně plný narvaný pekloty. Já na to koukám, no, to je šílený, tam pustí tak dvě dvoustovky, jo. Já tady střelím na tu želvu, a ně hovno z boku. Tady akorát riskuju ztrátu tanku. Ty ve trenka má těch houfník, tady jen se jedná. Tady je druhá. Takhle. Ty pálo, opravdu že jo. No ale já už nemám body na houfnici, to je nesmysl.
Ten sráč, on ví, že už jsem ho zaměřil a už jsem ho vidí. Do piči, ty jsi mě trefil. Ty vole, na takovou dálku se trefí, tak je to netem, jo. To mi řekni, ty vole. A já bych se určitě netrefil. No. Já ti to nebudu vymlouvat, protože já to znám. Jo. Jakou máš nějakou pěchotu? Milion prej. Tu panové, ta hra je velice vyrovnaná. Jo, je to pěkný, mi se to líbí. Jo, ten se mu ty vole, dobrý. Ježíš, mi zase dochází benzín. No tak to už je konec tohle. To snad zpravuje to dělání. Ty chci, že nelehnu. Hero 2 versus želva, to jsem zvědavý, kdo vyhraje. Ty ne. Ty mě přejel mi kanon, hej. Ty mě tam hodil tu šišku, Dixie vole, když dáš zlu. Dixie! No? Proč mi tam hodil tu šišku? No. Papa. To. Ty vole, to se... Nejde to prostřelit, no to. To je právě. Anku, obětuj mi družstvo pěchoty! Ale rychle. Tak. Tak se někdy zase nechmatel, jsem se těšit. To je hrozný. Ty želvy skurvený zasraný, divo, to se nedá ty vole ničit. Ale dá, ale blbě. Už je po ní ne. Prdele, útok jako hrom. Martine, hoho. Já nemůžu, když mi Dixie zničil dělo, vole. Měli bychom rychle vlajku dobit, protože máme 3 minuty na to a oni nás dorovnají jinak. Teď já bychom dobit na vlajku. Musíme rychle vlajku dobit. Jako, co myslíš, že se tady snažím? No, jdeme o nějakých 30 Ty vole, on to tady má zaminovaný. Jasně, se dal cekat, ne? Tak Tultr vyhrál, tak ten sráč vyhrál.
Nevyhrál ještě, tam jedem. Ale já jsem tady měl ten soupoř versus vole to. Píčem. Já tam nemůžu střílet, tady má houfnici a já tam prostě neumím. Tyjo, co on tady má, tyjo, tady má družku vojáku tady. No. Komando. Ty to prde, kluci, potřebuji okamžitě zničit tuhle tu svini. Jinak za to neručím tady. No, já bych ti pomohl, ale... Jak? Ne? Jako já bych ti pomohl? Co to bylo za odpověď tohle z toho? Já nemám čím. Jak to? Momentálně nás tady najeli tutli, jako už nemám vůbec nic a ta houfnice mě taky ničila, nebo už... Tím jsi jako chtěl máš, naznačit, nevím, pomož si sám, jako jo. Jo. Ignoruj jí. No, já ji můžu ignorovat, ale... Ona jakmile se nasytí tady u mě, obávám se. Já jdu dělat pokoře, zkusit to teda propálit z boku, ale by ta 70. Do prdele, to je kretenoid, vole. No, Martin, dobře. Já mu dám hajzole, udělej, co jsem udělal. Já jsem to viděl, no. Ne, dobře jsi udělal, dobře jsi udělal. Už mám nula. Ježíš, to ty, není. Ty, minový pole, kurva. Jako to pole už mě sere minový, to jako je fakt. Hele, panové, turtl ze zadu, lahví, vole, vodky, vole, a je po něm. No já? To je zajímavé, ale že mi se to nepodařilo, já už jsem to asi zkoušel dvakrát. Ale musíš přímo na ten motor, když se podíváš, tak tam je takový malinký jenom motýliček. Já vím, to právě na ten motor. Tak přímo do toho, teď jsem tady zničil tohodle. Já zkusím teď kamikaze. No, neskusím. Ha, já to věděl, že tam má jednoho v noře. Já dělej. Kde ty vole? On má tady, má vojáky. No, já vím. Už. Tankistu. Zesraného. Pal. Kurva vedle, ne, to je čurak, ty. Ou, prohráli jsme, ale krásně, hoši. Pojedem bod, ty vole. Ty vole, bod.